Čau, jsme u dalšího videa BioPro série. Tentokrát ještě jedno startovací video, další. V minulém úvodním videu, kdy jsem se vás ptal, jaký jméno by měl mít náš hrdina, jakou pozici, jaký tým a jakou národnost, tak jste mi psali samý super a zajímavý nápady. No a já jsem z nich vybral 4, které mě nejvíc pobavily nebo zaujaly. Ty vám teď dám pod tímhle videem do ankety. Je tam odkaz v popisu tohoto videa, klikněte na něj, objeví se vám anketa. A to budete mít na výběr jednu ze 4 možností. A ta možnost, která získá nejvíc hlasů, tak tu postavu nebo to jméno budu hrát. No a já jsem se rozhodl pro 4 možnosti. Tak za prvý byl tam zmiňován několikrát Pavel Nedvěd, někdy i jako junior, to znamená náš bývalý skvělý hráč. A s ním bych chtěl zkusit když tak hrát, pokud byste ho zvolili, trošku jako reálnější BioPro sérii, kdybych opravdu zkoušel hrát tak, jak se opravdu má hrát, to znamená nahrávat, střílet, prostě, ale opravdu držel bych se pozice, snažil bych se hrát tenhle mod opravdu vážně a opravdu fotbalově. A nevím, bylo by to podle mě zajímavý. Pak je tam další možnost, samozřejmě Johnny Rambo, Stallone ve svý nejslavnější roli. Tak samozřejmě tady to by byla trošku odlehčená verze, ale hrál bych samozřejmě asi na hrotu, hrál bych útočníka, trošku sobeckýho útočníka, který by se snažil dávat co nejvíc góly, možná na úkor nějaký týmový hry, takže to je další možnost. Pak tam byl dobrý nápad, Joey Tribbiani, to znamená Joey z Přátel, takže to je taková dobrá příležitost, pokud by většina z vás chtěla třeba hrát, abych to hrál trošku odlehčeně, abych hrál třeba faily, abych třeba i občas na schvál kazil tu hru, abych dělal nějaký forky na hřišti, prostě trošku hrát telemod odlehčeně, tak pro ty z vás je tady volba Joea Tribbianiho. No a nakonec jsem si zvolil volbu, která mě hodně pobavila. Někdo tam nejdřív navrhoval, ať dám zase Chucka Norrise, ale to samozřejmě nechci, už za něj hraju v BioPro, v NHL, no ale pak jeden z vás navrhl, tak ať hraju jeho zlý dvojče, takzvaný Hugo Norrise. Tak to mě pobavilo. Takže zlý dvojče Chucka Norrise. Je to další možnost, bylo by to něco asi jako Johnny Rambo, taky taková odlehčená série. Možná jako obránce, nevím, to už bych nechal na vás. Každopádně taky opět odlehčený. Takže tady ty 4 volby vám dám k dispozici. Odkaz pro anketu najdete pod videem. Dejte mi vědět, co se vám bude líbit nejvíc. Konec hlasování je, myslím, že 21. prosince a pak během Vánoc už rozjedu ostrým prvním dílem tuhle série a budu se na to moc těšit. Doufám, že se budete těšit taky. Mějte se a čau!